No, objednáme 3 porce. Rovnou. Rovnou. Taky si myslím. Protože jako, když objednáme, protože tady toho masa moc nebude. Zdravíme všechny milovníky dobrého jídla, vidí a vítáme vás u další recenze na kanále Jdemeš rád. Tentokrát jsem tu s Káťou, Sportym a se Soňou. Všechny jejich Instagramy a YouTube kanály najdete dole pod videem. Mimochodem, Soni Slavka je začínající, když už ne začínající youtuberka, protože už teď nedávno oslavila 10 000 odběratelů na YouTube, tak se určitě mrkněte na její kanál. Myslím si, že spoustu z vás dokáže oslovit. A my se dneska nacházíme v gruzínské restauraci, která se nachází v Praze, kousek od Pražského povstání. Jmenuje se Bistro u Gogy. A my jsme neodolali, protože s Káťou jsme scháněli po našem arménském tripu nějakou restauraci, kde se dokážeme najíst chinkali, takových těch gruzínských masových těstových taštiček, na nějakou normální cenu, protože ty restaurace, co to prodávají, tak to prodávají za nesmysl. A právě tohle z toho Bistro u Gogy mě překvapilo svýma cenama. 4 kusy, dohromady 400 gramů, tady stojí 100 korun. Což je cena dost podobná, jako byla v Arménii. Sice trošku dražší, ale na Českou republiku si myslím, že je výborná. A Porty tady říkal, že ještě nikdy v životě tohle to neochutnal. A mám tak rád jako knedlíčky takhle plněný něčem. Jo, a má rád knedlíčky a já si myslím, že je moje povinnost, abych je tady seznámil s tímhle skvělým jídlem, protože je úplně výborný a my s Káťou ho milujeme a věřím, že i po dnešní recenzi si ho zamilujou i Porty a Soňa. Mám říkat Filip nebo Porty? Porty říkají. Jo? OK. Takže kromě taštiček, kterých si objednáme kolik? Jak moc máte hlad? Celkem dost. No, jsme od rána. Tak to je super. Uf. My jsme s Káťou dneska nevydrželi 3. den našeho půstu a trošku jsme posnídali. Protože normálně jíme tak ve 12, ale dneska jsme posítili, že tak kolem 3. začneme. No. Takže trošku jsme se najedli, ale pořád máme dost velký hlad. Oni jsou totiž hrozně sytý. Aha. Jo, jsou velký, jako jedna je 100 gramů, takže jedna, vlastně 400 gramů má jedna porce, ty 4 kusy. Tak a to si myslím, jako, že se z toho jeden člověk nají. Já si myslím, protože tady mají chinkali tbiliský, to je gruzínský knedlík se sekaným hovězím a vepřovým masem, pak tady mají se špenátem a sýrem, vegetariánský a se sýrem a houbami. A teď přemýšlím, jestli objednáme klasický. Chcete ochutnat ty nemasový, anebo spíš masový? Já chci ty masový spíš. Já taky. Já taky, tak dobrý. Tak dneska bohužel objednáme jenom masový. Já objednal bych pro začátek určitě 8 kusů, jo, takže aby každý jako měl 2. A 100% jelikož Porty stejně jako já má rád maso, tak musí ochutnat šašlik, objednáme zase několik porcí. 100% z vepřový krkovice, to je klasika, z vepřový žebírek to je další klasika. Kebab, tyho nevím, jestli má cenu tady ochutnávat. Když máme chinkali a když máme chinkali a tohle. Takže objednáme určitě tohleto. A možná chačapury. Chceš ochutnat tu lodičku? To s vajíčkem? Mně to přijde strašně sytý, jako by s tím je to velký, určitě, jako přežerem se jako dneska 100%. Pokud si to dáme jako nějak jako dohromady, tak jo, ale bych to ochutnal, ale sám z toho se nedám. No, já bych si dal klidně jiný chačapury, bez toho syrovýho. To já nemám rád to syrový vajíčko. Jasně, no. Okej, okay, tak jo, tak můžem. Ale klidně, jestli máte rádi sír, megruly, kulatá placka se sírem. Jo, sír uvnitř, sír nahoře, je to sírová věc. Takže tohle s to můžeme dát, zase našerovat. Nebo co chceš? Nemá ráda sír. Ty nemáš ráda sír? Jak je, no. Ok, a co máš ráda? Všechno kromě síra. Všechno kromě síra. Ne, tak já to zkusím. Ráda. Já to zkusím. Tak jestli máš ráda rajčata, tak jsi můj člověk. Ale klidně jak můžeš ochutnat, protože tam ten sír, který se používá, není klasický. Používá se tam gruzínský sír sulugony, což je něco mezi... Takový jako slaný sír. Něco mezi mozzarellou a balkánským sírem, řekněme, no, takový to mix. No tak což... já to zkusím. Počkej, a to ani na pice nejíš sír? Jako nemáš ráda? Jako já mám ráda jako hodně uzený sír, ale třeba nemám ráda takový ten sír, který se rozteká, to mi přijde úplně... No, uvidíme, jak to tady připraví. Každopádně objednáme jeden, zase našérujeme a ochutnáš a uvidíš. A to všichni jenom, že jak můžeme nemít ráda sír? Bohužel, no. Ale já nemám rád vajíčka, nemám rád smetanu, taky se mě lidi ptají, jak je to možný a je to možný. Dá se s tím žít.
Dá se s tím žít úplně v pohodě. Špatně. Mají tady takový ty smažený lilky s ořechovou náplní a granatovým jabkem. To jsou takový jako mini rolky. A je to takový, jako, že uděláš ham a sníš. Jo, to můžeme ochutnat. Takže tohle je nějaký omáčky 100%. Taky je malý, musíme. A ono je pálivá. A je tam koriandr. Je mírně koriandr pálivý. Bude všude. Tak jako koriandr bude všude, no. Jsme v gruzinské restauraci, to musím nějak přežít. Musíš to přežít. Nebo je tady omáčka z granátových jablek, jestli chceš. To jsem to četla, no. Tak můžem, výborná. Můžeme jednu tuhle. Mm. A chceš ochutnat ještě něco tady z toho, nebo se bojíš, že už to nedáš? Nebo tady ta je rančata. Já se bojím, že už to nedám. Tak když se jaksi doobjednáme. Přesně, tak. No. Souhlasím. Nejlepší. Takže my objednáme teda. Dvě porce tady to. Neobjednáme tři porce. Rovnou. Tak si myslím. Protože jako, když objednáme, protože tady toho masa moc nebude. Já si myslím, že objednáme jednu porci tady toho. Stačí nám dvě porce masa? Jednu. No. Tři. A chačapury. Chačapury a rolky. A dvě omáčky. Dobrý. Kdyby náhodou, tak už můžeme. Doobjednáme. Chinkali, prosím, tři porce. Chačapury, megrul jedno. Šašlik jeden z Krkovice, prosím. Obyčný šašlik. Jo, a kolik je tam? Dva stačí. Tak dva, poprosím. A ještě poprosím jednu tkemali omáčku. Nebo počkej, nebo tuhle radši, ne? Sacibeli. Tak jednu sacibeli omáčku a jednu naršarap. A tkemali ne? Tkemali ne. A limošky. Jo, a limonády, poprosíme. Použil taky nevím. Gruzínsky nemáte limonádu dneska? A co máte k pití? Vyprodali všechny. Ty krása. Coca-Cola, pivo, víno. Pilsner. Tak asi kolo. Tak asi kolo, no. Tak a vodu? A vodu? Asi na vodu obyčejnou, neperlivou. Vodu taky nevím. To je blbý. Já si mám kolu obyčejnou. Tak čtyři koly teda. Kolu taky. Čtyři koly teda. A to je škoda, že ty limonády nemáte. Jsem chtěla se tak těšila. Dobře, moc děkujem. Hele, ale příště, až se vidíme, tak my koupíme ty limonády a ty ochutnáte. Okay. Protože oni jako... jsou výborní. Za týden je v Gruzii. Jo, tak. Češko, Association of Gruzii. Jo. Kabina to. Tak přijdeme za týden ještě. Dobře. Možná dopět tu zálohu na to. Dobře. Tak nám tady donesli vlastně tři porce chinkali. Každý si naložte, já vám ukážu, jak se to bere. A Káťa už rovnou tady nakládá ty rolky. A nebo začneme s těma rolkama. Začneme s těma rolkama. Ne, to dáme, neboj. Dobře. Velice pěkně. A jsou větší, než jsem čekal, vám řeknu. Ty rolky. Granátový jablko. Jo. Můžeš si dát pár na to. A ty, já nevím, jestli to chytnu rukama. Je to fakt velký. Je to dvakrát větší, než by to možná bylo někde v Arménii nebo v Gruzii. Tou granátovou omáčkou je to výborný. Jo. Ale je to takový hořký. Ten lilek je takový nahořklej. Je trochu svalný. Jo. Je v pohodě. Tak to, nějak je. Nevím, jak to má chutnat, ale chutná. Ono je to hlavně trošku takový jako i pikantní teď potom, co jsem to dojedl. Já jsem rady na knedlíček už. A můžeš klidně jako nabírat knedlíček. Hele, chytneš to normálně takhle rukama, tohle sedí rukama. Chytni to za ocas pořádně. Takhle to otočíš a jíš si to tak, že do toho kousneš takhle. A teď tady uvnitř je šťáva, vývar, no, který musíš vypít a dělá se to tak, že to normálně doslova vypiješ. A pak to jíš. Nebo pak. A já co? Jako nedělám se legraci. Držíš to takhle, opatrně, aby to neteklo. No a ten ocásek se většinou nedojídá, je to výborný. Odkud to víš, prej? Je Arménec, původně. Prosím? Je z Arménie původem. No a funguje to tak, že kdo to sní dřív, tak ten sní víc, takže... Jak ty nemáš spěchat, ale... Pospěšte si. Rukama jsem ti řekl, myslíš.
A tak ještě jednou, jo, takhle opatrně chytneš. No, to pamatuju, vždy, aby se mi to povedlo. Ne, a ty jsi asi kousnul hodně, viď? Musíš udělat jako kousneš takovej... Kousneš málo a kousneš... držíš to takhle. A jo, myslím, že to nevylilo, nevysypalo. Víš. A výborný jsou. Pak to odkloníš. A pak to piješ. Mňam. Jsou, tady jsou opravdu fajn. Mm. První krok jsem to ládl. Ano, teď opatrně vypít. No. Teď to můžeš v klidu dojíst. Paráda. Jsou tak akorát opepřený, osolený. Fakt jako suprový, to těsto je výborný. Kolik byste zvládli sníst takovejhle knedlíčku? Podle mě ty 4 bych dál. Já bych dál asi 3. Tak třeba... Možná po druhé bych asi dál. Ve východních zemích se pořádají kontesty, jak jsou tady třeba dogama a tak. Tam se pořádají na to, kolik sní, kdo sní nejvíc. Tady těch chingali. A týpci tam dávají jako fakt větší desítky, řekněme. Třeba 20, jo. Jakože 30-40. Jako to se nejí, jo? To je docela sekno, akorát. Aha. To bych hodně sněd, nebo já už jsem to sněd, jo, předtím. Já to taky jím, tak jako. Určitě můžeš. Jako není to, že je to zakázaný, nebo že by to bylo špinavý. Ale my jsme nad tím uvažovali, proč to tak je. A napadlo nás, že je to kvůli tomu, že když se to třeba dřív připravovalo, tak jak to držíš prostě za ten ocásek a třeba jako nemáš úplně vždycky jako čistý ruce, tak kvůli tomu. Jo, ty knižky jsou hodně dobré. Je tam namíchaný, že jo, vepřový a hovězí maso, myslím, tam psali. Sekaný hovězí a vepřový maso s cibulí a gruzínským kořením. Přiznám se, že už jsem nejezený teda. Ještě nás čeká šašlik. Ještě nás čeká a tohle. Mě to vystrašilo docela ty knedlíčky, jako v dobrém slova smyslu, mě fakt zasytili. A už nám tady přinesli i maso. A dvě je fajn, že nám pán řekl, že dvě nám stačí, protože kdybychom si objednali 3 porce, tak to asi nedáme. A teď to nějak rozšerujeme podle mě. Měli v nabídce krkovičku a žebra, žebra bohužel aktuálně nemají, takže máme jenom 2 porce krkovičky. Jsou tady hezky okurky, cibulka, granátový semínka. Čeká tady na nás tohleto. A nejdřív asi si každý ulomte kousíček chačapury. Je to hodně sírová věc, ale tady ten sír ti bude chutnat. I když nevím, jak teď, jestli budeš přejezená. Já ale, ochutnám s váma. No, ale ochutnej rozhodně. Já si myslím, že to přesně ten sír, který by ses nedala. Ale chutná mi to, mě jako. Tak schválně. Výborný. To je přesně takový to domácí, podobný, co jsme si dělali i my. Suprový těsto. Ještě cítím takové ty knedlíčky. Mně se to fakt líbí tady. Ty knedlíčky byly super. Chačapury 10 z 10 za mě. Tak jako výborný. Jsme to nějak ani nehodnotili. To vlastně můžeme teď, ty knedlíčky. Knedlíčky výborný. Počkej, nejdřív vy. Co říkáte na knedlíčky? 9 a 10. Jo? Kolik bude z 10? Ale teď 10, jako... Fakt? 10, 9. Jo? Co ti tam chybělo? Mně tam nechybělo nic. Mně jenom chybělo. Nebo ne, že chybělo, ale ten způsob, kterým to jíš, mi úplně nevyhovuje. Jo? Ale to je moje chyba. To je to... Ne, to je ve zvyku. To je ve zvyku. Ještě párkrát a už prostě jinak to nebudeš chtít jíst. Už to bude 10. Chceš? Já je dobrý. Já jsem fakt jako úplně, na svoje poměry jsem docela dost jako přepáclej, no. Stolik málo jídla. Já se těším na to maso, protože to rozhodne o celkový kvalitě. Zatím jsem spokojený a doufám, že to poslední nás nešklame. My jsme úplně opomenuli ty omáčky. Jo, no. Jo. To máte u sebe, vy. Mám tady vlastně tomatovou omáčku, která by neměla být pálivá. Co dělá tam koriandr? Nevím. To jsi neměla ještě. Jsme jenom tady tuhle. To je granátová. A to je granátová, která vypadá... Je luxusně. Takový medík, no. Veď. Počkej, to musíme ochutnat. Pojď na maso. Nebudeme na ně čekat. Ale ta je dobrá s velkama. Let's go. Let's go. Víte, co to je, ne? Je to normálně prostě jako kousek vepřového masa.
který je napíchnutý na jehle a připravuje si to na uhlí. Takže by to mělo být hrozně aromatický. Dobře. Není to špatný, ale necítím tam to uhlí. Se musíme zeptat. Zkusím to s omáčkou. Co, Káťo, jsi najezená? No, žijeme skoro špatně. Skoro špatně od toho, jak jíme dobře. To zde bylo krásně. Tohle je hodně zajímavá omáčka. Já taková říkala, výborná. Sladko-kyselá. Je to nějakou omáčku, ale připomíná strašně. To je něco podobného, co jsme měli s morušem. Možná kusinkovou, akorát ne tak sladká. Něco takovýho. Je tam ta ovocná chuť cítit hodně, no. A maso je fajn. Jedině tam cítím tam to uhlí. Já bych radši asi ochutnal tuhle stu. Tomatovou? Maso sedí rozhodně mnohem víc. Tomatová? Mně se strašně líbila ta granátová s roukama. To byla dobrá. Tam to podle mě jako víc sedne, no. Protože s masem se nějak přebíjí ty chutě. Ona má hodně jako výraznou chuť. Ta granátová. A to maso se tam trošku ztrácí. A okurčičky? Taky už jsem si dávala. Okurky dobrý. Osvěžující. Já jsem asi spokojený dneska. A to što za sos? Chemali. Dvakrát na tom chyba, na šašli. Pan nám teď přines jinou omáčku, která se jmenuje chemali. A prý se mnohem víc hodí k masu. Tak to zkusíme. Jo. Výborná, hodně výrazná bylinková chuť. Tak je taková kyselější trošku, ale příjemná. Chemali sladko-kyselá, mírně pálivá omáčka. Připravuje se ze švestek, česneku, koriandru, koporu a chili. Připadám si skoro, jak když jsme byli na té dovolené. Minimálně přežíráme se stejným způsobem. Co měla to chačapury, říkáš, že není nic pro tebe ten sír? Jako... Asi bych si to dala znova, tam jako mi ten sýr jako chutná, není to takový ten, kde bych popsat. Prostě... Není ten sýr, který nemáš ráda. Není to čedár. My jsme to chačapury jednou dělali doma, skoro každý den. Jsme objevili recept, kde se nám povedl, jsme to žrali za celý měsíc a potom hrozně přibíráš, protože to těsto tam. To je jako by se pizzu vlastně každý den. Těsto je nepřítel, no. To je strašně dobrý, ale není dobrý teda furt. Takový cheat day. Já mám takhle s pečivem, že já úplně milu pečivo, úplně bych si nejradši ráno dal 85 kámo, anglických rohlíků. Ale prostě já tohle to je jako nejhorší, co si můžeš dát. Víš, co je nejhorší věc u pečiva? Káťa řekla, že se jí hrozně líbil toustovač od DeLonghi, takový zelený, prostě jako retro. A Káťa, že to musíme mít, prostě to je úplně krásný. Říkám, Káťo, chápeš, že když si koupíme toustovač, tak budeme pořád žrát ten chleba. On ne, nebudem. Koupili jsme si to a celý týden, každý ráno jsme si to připravovali. Jak je to výborný, prostě čerstvě upečený nebo rozpečený ten chleba. Ale to nejde prostě, nejde. Tak jsem ho schoval a teď občas, když máme nějaký housky třeba doma starý, to vytáhneš, rozpečeš si to a je to ještě lepší než prostě za čerstva. Hrozný. A teď prej dieta. Nope. Co nechceš? To už to nezvládnu. Svojím. Vodu prej pro tebe. Jo, já mám kolu. To můžeš přelít, co ne? To je šel. Já mě nikdy nechutnal, nebo dobře chutnala, když jsem byl malej, ale třeba mě teďko jakoby za poslední 3-4 roky vůbec jako nechutná kola. Já nevím proč. Jako ani pepře, jako vůbec, jako obecně ty kolový nápoje, já nemám rád. Já občas dostávám hroznou chuť na kolo. Jako přímo na kolu, jo? To já mám radši... Ne přímo na kolo, občas prej obden. Obden. Já vždycky spíš merindu a takhle, no, ale jako vždycky, prostě naučil jsem se pít vodu nejvíc. A vždycky jsem říkal, máma vždycky pila vodu, vždycky můžeš pít vodu. Prostě to nejde pít. A pak jsem to jako sám na sebe jako nějak jako pochopil, no. A můžeme zprasit? Na uhlí můžeš šešlit? Šešlit na uhlí? Na uhlí můžeme se zjevat. Na elektrickém nedělejte. Pojďme, pojďme. Tak jsem to uhod správně. Na elektrickém, viď? Ne, je to na elektrickém, no. Což je trošku škoda,
ale tak je to připravený výborně na to, že je to na elektrický teda. Ale s uhlím je problém, že to nemůžeš mít všude. Že prostě ty protipožární různý vyhlášky, tak to musíš mít vlastně zahrádku nějakou, ještě si to tam nějak zajistit. Ale to řeknu vám, že jsem čekal, že jste větší žrouti. Tak každý ještě vemte kousek masa. Já už jsem si vzal ten jeden kousek masa právě teď. A takhle jsme byli třeba 10 dní, každý den tam. Já jsem viděl na storyčkách, že vy jste byli v restauraci. A pak zase v restauraci a já úplně co? A vždycky úplně hledá jídla. Hele, poslední večer, my jsme odlítali jak v noci, nevím, v 2 nebo ve 3 hodiny v noci. Takže v 11 jsem si říkal, no, jako nemůžeme odletět z Arménie, než bych šla ještě jednou na Chinkali. Takže v 11 nebo v 11:30 jsme šli na Chinkali. A já jsem se tak hrozně přežrala, že skoro jsem nemohla vstát normálně. Já jsem tam točil recenzi, takže jsme se přežrali úplně všichni. Já jsem umírala, to věřím. A za 2,5 hodiny jsem dělala letadlo. Tak to je hezká smrt, ale zase na jednu stranu. Nese ještě kousek? Já už to nevím. A nebo vyber si. Ne, nevyber. Já ti dám na vybrán. Ne, ale fakt jedno musíš. Buď maso. Anebo ten... Maso. Sakra. Maso. A teď ty. Buď. Knedlíček. Dobrý, no, tak já to dojím. Že tak já se obětuju teda. Pro kolektiv. My už jsme to dojedli, ty jsi to dojedla. A co ty okraje teda od toho... Kečupy. A co, pochutnali jste si? Pojďme to nějak zhodnotit finálně. Píká mě u srdce. Hezky jsme se přežrali. Pro mě už jíst nebudu dneska. Já musím uznat, já taky, už dneska si nic nedáme nejspíš. A potom. A potom. A teď večer jenom. Jo, my máme večer návštěvu. Máme návštěvu, no. Takže asi si ještě dáme něco večer. A možná jenom nějaký desert lehkej. No. Teď jenom dort obrovský. Já jsem si pochutnal hrozně dneska. Já taky. Měl jsem nějaké očekávání, dost vysoký, přiznám se, a byly naplněny. Hlavně Chinkali, vůbec nechápu tu cenu doteď. Jakože 25 Kč to je skvělá cena, takže jako na Chinkali určitě budeme chodit sem. Trošku mě mrzí, že k nám nedováží odsaď, že je to trošku dál. Jediná věc, ke který mám asi, jak to říct, není úplně dokonalá, je ten šašlík, že není udělaný na dřevěným uhlí. Ale jako není to všude, no, bohužel. Takže, ale i tak to chutnalo dobře. Na to, že to bylo na elektrickým, tak to chutnalo dobře. Akorát to prostě nemá takový to příjemný kouřový aroma, ale jinak všechno ostatní, jak servis, prostě tak prostory, tak i samotné to jídlo za mě výborný a jsem spokojený. A škoda, že neměli limonádu. Jo, a limonádu, no, ale musíme se sem ještě zastavit. Jo. A pan říkal, že můžeme zavolat, protože se tu limonádu už máš. A že prej za týden bude. Za týden, že prej bude, no. Co vy? To mě zajímá nejvíc, ty vaše zážitky. Tak já jsem nevěděla, co od toho čekat, takže já jsem měla takovou, jako, že jsem byla otevřená všemu, co tady ochutnám. To je správný. Ale chutnalo mi nejvíc knedlíčky, jako to byly fakt jako výborné. Jako když jsem poslal tu restauraci, já jsem věděl zvenku, jak jsem si říkal, co za kraje. Veď, že to vypadá tak prostě. Jsem byl tak vystrašený, jakože trošku, no a pak jsem přišla a dobrý, jako nevěděl jsem ani co. Vypadá to jako klasická, prostě no, taková rodinná restauračka. Jo, přesně. Nic luxusního asi, ale jako máš tady pohodlný křesla, máš tady super obsluhu. Jídlo. A jídlo jako za tu cenu. Super. Absolutně nepochopitelný, absolutně super. Takže co ti chutnalo nejvíc? Ten předtím mi hodně chutnal. No. Ten bych se normálně nedal, ale jak jsem se dal, tak mi chutnal. No, to je super. A možná to maso mi chutnalo nejvíc. Jo. Asi mě. Takže každý si tady asi najde to svoje. A omáčky. Omáčky jsou fajn. Jo, ta granátová. Jsou hodně specifický, jakože málo kde je něco podobného, tu chuť prostě jako najdeš. Takže tohle to byla naše dnešní malá žrací recenze. Bystra u Gogy, který se nachází kousek od Vyšehradu, kousek od Pražského povstání. A jsme spokojení. Hodnotil bych to asi na 9,5 bodů z 10. S tím, že kdyby tam byl ten kouř, kdyby tady byly limonády, tak by bylo úplně perfektní. Ale věřím, že do příště se to tady třeba i zlepší. Takže pro dnešek je to od nás všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budeme moc rádi za každý like a každý sdílení, protože nám neskutečně pomáhají. A samozřejmě připomínám, že veškerý Instagram a YouTube kanály těch lidí, kromě Káti, ona nemá YouTube kanál, ale má Instagram, najdete dole pod videem, určitě si tam mrkněte, budeme moc rádi.
Díky moc, že jste se dneska dívali a budeme se vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj. Čus.